Dělám to dobře, Honzo? Výborně. Cítím zátvor. To přichytáme. Honzo, něco říkej, budeš v televizi. To až jako v tom závěru prostě. Je to rychlý, je to levný, ale hlavně je to zdravý. Pizza factory. Pojdinka ještě, toto, ne? Co, voda? Dobrý. Dobrý. A kdy budeš flambovat tuhle pipinu? Zabít. House of Tea.